Ujeli jsme asi 100 metrů, no. 100 metrů. A i John má rozduš. No už se tady trápíme tak 20 minut. A toč, toč, kola! Nevím, nevím, proč to jako zničilo. Podle mě, jak v těch otáčkách pustil. No, tady, tak, tak, tak. A jeď. Krásný. Pěkný, za sebou, ale mám být provyšený, jenomže to asi riskují tím na okolo. Je co nejdál? Co nejdál?
potáhný lano. No to bude dobré video. Toto. Jsem rád, že nepotřebuji už psychologa. Jsme odlehčení. Hele, jak daleko dočuráš? To je plechovky, no. To je to, nebejt netrpělivý. Já, už se řízl aj. Energy. Trinken. Luk. Jo? Jsme v lese. Tohle už asi bude i hore, že jo? Jo, no a... Já si musím spadnout. To byla komedie. Čemu to pak je, tyjo? Ničemu. Projel s kolama, louží, bo jo. Při výjezdu a i při výjezdu, kde to bylo. Tam bylo slyšet? No, to bude bezvadný, no. Až to budu malýmu pouštět večer, tak se bude ptat tati, co to bylo. A já řeknu, vidíte, byli tam, vidíš, byli tam aj medvědi. Vidíš tady Ášku, vidíš to? Aj medvědi tady byli. Wherever I roam.
Máme foto. Jo? Mhm.